Ahoj lidi, my jsme kapela Flatus, respektive její jedna polovina a jsme hrozně rádi, protože jsme právě vyhráli první český YouTube Fest a hrozně moc vám děkujeme, protože to je díky vám, vy jste nás sem poslali, takže děkujeme moc. Děkujeme. Takže jo, my jsme Kofein a na českém YouTube Festu jsme byli druzí. Tak ahoj, my jsme BTNJ a jsme třetí. Ahoj. Já jsem spokojený, protože je to rozhodnutí lidu a my jsme chtěli, aby rozhodnul lid. A na druhou stranu kapela Flatus to vyhrála, byla mezi těma devíti, kterou jsem já dával ve svých osobních nominacích, takže jim tímto gratuluju. Druhé místo je úplně skvělé, že jo. Nás by mrzelo, kdyby jsme byli třetí, ale my jsme druzí, takže pomalu. Takže druzí je dobré místo. Druhé místo. Jsme moc rádi, že jsme zrovna dostali tady to perfektní bronzové místo, protože vlastně zlatou barvu už obsadil Rytmus, to jsme všichni viděli. Stříbrnou to zase nemá rád Martin, ale není alergický, takže my jsme rádi za bronz. Já víte, že jsem poslal tak 15, já nevím, já jsem to zaregistroval asi týden předtím, než to skončilo. V podstatě asi každý den, co to šlo, a ten hlas je den. My jsme jako pro sebe nehlasovali, ale hlasovala prostě celá naše vesnice, odkud pocházíme, dokonce stoupla i připojenost na internet u nás asi o 70%. Já si myslím, že není vůbec od věci, jako když kapela sama sobě hlasuje, prostě jsme fanoušci. Já jsem brutální fanoušek naší kapely Kofein. Já jsem největší fanoušek. Já se na to těším osobně strašně moc, proto se nás taky přihlásil kvůli těm cenám, protože hlavní cena pro kapely si myslím, že je hrát a tohle to je prostě soutěž, která to umožňuje. Ono teďka je poměrně občas i těžký sehnat dobrý hraní a dostat se na ty velký festivaly a tohle byla šance, jak se tam dostat. Což je teda super, jako dobrý nápad udělat akci, kdy vlastně vítěz si může zahrát na dobrých koncertech.